tam pan doktor, paní sestřička. Během pár vteřin jsem mu řekl, jaký mám problém. On samozřejmě řekl, ať si odložím, ať si lehnu. Nasadil si rukavici, nějakým způsobem mě jako prohmatal. Už se tak jako zatvářil, že se mu to úplně nezdá. No a tohle vám můžu říct úplně přesně, protože samozřejmě to, co se dělo dál, jako taky věci nezapomenete. V podstatě okamžitě, co se tam podíval tím ultrazvukem, tak prohodil větu, že sorry, řekl, je to nádorový, bude to muset ven. Ještě bych chtěl rozhodně zmínit, že vlastně to, co mi tu odvahu dodalo, byl jeden z vás, Sam, což byl strašně velký bojovník, klučina, který zrovna včera na rakovinu zemřel. A v rámci této zkušenosti jsem si řekl, že je ten správný čas o těchto věcech začít mluvit, šířit to opravdu mezi lidi a vy mi s tím můžete pomoct. Já nepotřebuji jakýkoliv soucit, nic, je to za mnou, ale potřebuju to, abyste na sebe dávali pozor, abyste šířili osvětu toho, že ať už jste žena, ať už jste muž, je třeba se kontrolovat, abyste se, že nikdy nic nezkazíte tím, když si jakýkoliv vašeho známého, rodiče, příbuzného, kamaráda, kohokoliv zeptáte, jestli se někdy kontroloval, jestli je všechno v pořádku. A v případě, že třeba sami na něco narazíte, co se vám nezdá, opravdu prosím, a kvůli tomuhle to video točím, nehrajte si na hrdiny, běžte k odborníkovi a při úplně nejlepší vám řeknu, že jste v pořádku. A to chceme, myslím, my všichni. Děkuji za váš čas. Děkuji za to, že třeba tohle video budete sdílet i mezi další lidi, aby opravdu to pomohlo co nejvíce lidem. Děkuji za vaši dlouholetou podporu, která mě v těchto dobrých i špatných časech vždycky podržela. Buďte hlavně zdraví, mějte se rádi. Díky za všechno.